Už druhý ročník adrenalinové podívané má za sebou obec Sopotnice na Orlicko-Ústecku. Opět tam v terénu představovali traktory domácí výroby v konkurenci půdních fréz. Jednosedadlová se spolujezdcem, Novotou voníci nebo naopak kousky dávné historie. Obdivovat v klidu i vidět v terénu je mohli všichni milovníci zemědělských veteránů či strojů domácí výroby. Sopotnická traktoriáda, za níž pořadatelsky stojí místní lyžařský oddíl a vedení obce, jim jich v areálu nedaleko školy nabídla hned 25. Sjeli se z celé České republiky, je tady účastník i od Plzně, jeden účastník z Prahy, no a tady po okolí. Jde tady o to amatérské utkání těch amatérských strojů na té terénní trati, kterou tady máme v pozadí. Největší záludnost je ten technický stav těch samotných strojů. Než se technika s přírodou pustila do křížku, dostali návštěvníci možnost si všechny stroje důkladně prohlédnout. Někteří z nostalgie, jiní pro konkurenci, anebo jako inspiraci pro příští účast. Je to pěkný, opravdu. Tady člověk vidí, co lidi mají doma za stroje, všelijaký, že jo? A dělají to podle toho, co má jako jaký možnosti, no. Pěkný to je. Taky doma děláme takový stroj podobný, tak fotíme, co se dá a uvidíme, co z toho vznikne doma. Se mi to líbí, byl jsem tady v loni a bylo to velice podařený a spousta krásných výkonů od těch jezdců, takže se jdem podívat znovu. Na startovní čáru nastoupily traktory krátce před 11. hodinou. Letos pro ně organizátoři připravili náročnější terén a doplňkové disciplíny. Je to trať daleko víc technická, takže jsme trošku ubrali tu výhodu jakoby těm rychlým strojům. Soutěžící se nechali slyšet, že to je snad nejvíc technická trať, kterou letos jedou, a je tam samozřejmě vodní brod, takže prověří to ten charakter a ten technický stav těch strojů samotných. Ten okruh spočívá v tom, že se pojede terénní polygon. Je to vlastně trať udělaná na čas a další disciplína bude tažení břemene. Nerovný terén i záludnosti v podobě prudkých výjezdů a sjezdů připravila stovkám diváků atraktivní podívanou. Pro závodníky pak byla trať nejen prověrkou jejich řidičských zkušeností, ale také zkouškou znalostí svého stroje a jeho reakcí. Některá odmítala poslušnost už v kopci. Jiná skončila svou pouť v uměle vytvořené bažině. Pozor si řidiči museli dávat na trestné body za přetržení pásky či vyvrácený kolík. A tak zatímco někteří volili super rychlou a mnohdy kaskaderskou jízdu, jiní trať absolvovali rozvážně, téměř ve stylu pohádkového Dědy Lebedy. Je to takový náročnější, než to bylo loni, ale je to pěkný. Je to terénní vůz, takže to je na to stavěný. Ze Zetora z 25 ve třesku a náprava zadní, převodovka z rumunského gáze a motor závlaha na čerpadlo. Já se nikdy moc zázračně neumyslím, já jezdím pomalu. Kromě několika kol vlastního závodu, jež v souhrnu rozhodli o pohárovém umístění, připravili pořadatelé také soutěž pro diváky o titul Nejhezčí stroj. Ten nakonec získal traktor Vladimíra Kuchaře z Kozlovic, který si také odvezl jednu z pohárových cen. Vladimíra Bartoňová, OIK TV.